Něco snadného a chutného po argentinsku. Mistr kuchyně Gonzalo de Ambrosio se pustí s typicky středozemním řízem do přípravy oblíbených receptů, které si přivezl z domova. Ať už jde o předkrm, první nebo druhý chod, případně desert, příprava je jednoduchá a velkolepý výsledek zaručen. Chutně a snadno. O víkendu na TV Paprika.